My jsme si dneska pozvali Luboše Kaloudu, využili jsme příležitosti, že je v Brně, sice prý dnes odlítá zpátky do Ruska, ale zeptáme se, Lubo, my jsme spolu dělali rozhovor naposledy v Ostravě. Ty jsi říkal, že letíš zpátky do Moskvy, kde se tady zase objevil zpátky, táhne tě to domů pořád? Ne, určitě samozřejmě bych byl radši, kdybych byl tam a hrál, ale teď jsem to využil kvůli tomu, že je reprezentační přestávka, takže dostali jsme 5 nebo 6 dní volno, takže jsem to využil v tomu, že jsem přiletěl domů, protože jsem si potřeboval zařídit nějaké věci ohledně bytu a teď samozřejmě jsou rád, že to je hezky počasí, protože v Moskvě už v posledních dnech nebylo tak hezky, už tam bylo kolem 13 stupňů, takže to nebylo nic moc, takže jsou rád, že jsem se tady trošku ohřál. Samozřejmě viděl jsem kluky zase, jak hráli na Bohence, takže já jsem to spěl ze vším možným, takže jsem rád, že se na chvíli jsem se otočil a teď zase už jedu tam a budu se začínat trénovat samozřejmě už normálně s týmem, takže uvidím, věřím tomu, že ta noha bude dobrá a že už normálně začnu zase trénovat a už mě to strašně chybí a zase bych chtěl začít hrát. Říkal, že jsi vyřídil věci, zkoušel to i trénovat, abys byl v kondici? Určitě, no, měl jsem nastavený individuální plán, který mě trenéři řekli, protože už jsem s nima tam normálně běhal a všechno jsem dělal naplno, kromě teda balónu, takže to mě řekli, že prostě v tým mám tak kde dál pokračovat, takže jsem trénoval 3 dny nebo 4 dny jsem trénoval sám, protože máme dobrý, že přes mého manažera máme ve firmě jednoho trenéra, který prostě který se s náma zajímá jenom přes to fitko a přes tady ty věci, to doplňování té fyzičky, takže to bylo super a já jsem se s ním tam v Praze byl 4 dny a super, jako můžu říct, že teď už vlastně, když dojedu tam, vlastně zítra už máme asi první trénink, takže věřím tomu, když začnu normálně s týmem, nebude nás tam asi moc, protože přece jenom všichni hráči odjeli na reprezentační srazy, a takže nevím, jestli nás tam zbyde 7-8, což je pro mě dobrý, že prostě tam ty tréninky budou zaměřený spíš na tu kondici, na tu dočerpání té kondice a já to můžu teď doplnit za těch 14 dní s tím, že 14. září hrajeme další zápas, hrajeme doma s Vladivostokem, takže věřím tomu, že na ten zápas už budu 100% připravený. Tak to je super, ještě ta noha po operaci, limituje tě to nějak, nebo už si myslíš, že to bude úplně dobrý? Já věřím tomu, že už to bude dobrý, protože teď, co jsem běhal zátěž nebo takhle, tak mě to vůbec nebolelo. Včera jsme byli na hřišti nebo předevčírem, nebo ne, to bylo už dřív, jsme byli zkusit si hrát plážový volejbal a přitom taky mě už ten trenér, když jsme byli v Moskvě, jak mě chtěl pozvat do Písku, aby jsme šli spolu běhat do Písku, jenomže nám nepřálo počasí, protože hodněkrát pršelo, takže jsme to využili teď, když bylo tady takhle hezky, jak jsem začal zkusit a už i při tom volejbale mě to nebolelo, takže věřím tomu, že to bude dobrý a normálně za těch 14 dní už budu určitě hrát. Normálně bys byl asi, kdybys byl zdravý, byl bys asi taky v Česku. 21 hraje 2 důležité zápasy o postup na mistrovství Evropy. Jak to prožíváš, si s klukama v kontaktu? No samozřejmě to prožívám, protože bych strašně přál klukům, aby to vyšlo. Mrzí mě to samozřejmě, že se mě to stalo to zranění zrovna teď, že jo? Protože máme poslední 2 důležité zápasy a chtěl bych samozřejmě taky klukům pomoct, nebo takhle bych se snažil, a kdybych dostal, nebo takhle, kdybych tam měl, tak bych určitě se snažil, abych třeba na to hřiště došel a klukům bych pomohl, nebo takhle, ale bohužel se to stalo a teď můžu klukům maximálně jenom držet pěstí, ale já věřím tomu, že ta síla je tam taková, že ty 2 zápasy zvládneme a pak se v té baráži už záleží na tom, koho bychom dostali, ale teď samozřejmě máme před sebou důležitý zápas v Turecku, který se hraje, myslím, sobotu večer a potom v úterý se hraje v Hradišti doma proti Ukrajině a tyto 2 zápasy budou nejdůležitější, takže budu s klukama a určitě jim budu držet pěstí, samozřejmě klukům z Brna, Markovi Střeštikovi a Máriovi Holkovi samozřejmě určitě napíšu, ať se jim to povede a ať jim tam pomůžou, ať tam střelí nějaký gól, aby to vyhráli a potom, když budu zdravý, tak se budu snažit dělat pro to všechno, abych dostal třeba tu pozvánku na tu další reprezentační sraz, která bude v říjnu vlastně ta baráž. Teďka letíš dneska do Moskvy, za chvilku ti tam přiletí nový kamarád ze Slávie, Tomáš Necit, jak se na ně těšíš? Já, když jsem se to dozvěděl, tak jsem byl strašně rád, protože přece jenom vždycky se říká, ve 2 se to lépe táhne a tam bude určitě lepší, když tam budeme ve 2, protože většinou ti kluci, co tam hrajou, tak vlastně v FK Moskva jsou tam 2, že jo, je tam Roman Hubník s Tomášem Čískem, ve Spartaku jsou taky 2, je tam Martin Jiránek s Radkem Kováčem, takže co vím od nich, tak samozřejmě jsou rádi, že tam můžou být spolu, co se týče třeba soustředění a všeho možného, že můžete být s kamarádem na pokoju, můžete si říct cokoliv, takže za to jsou strašně rád a hlavně co se týče třeba tréninku, tak budete spolu 2 a věřím tomu, že když tam dojede, tak to potom spolu tam nějak budeme ladit, že tam budeme pilovat a samozřejmě je dobrý, že třeba on je útočník, já jsem záložník, takže si třeba po tréninku můžeme to doplnit tím, že třeba já mu dám nějaký centron do zakončení, takže to já mám rád, že třeba po tréninku bychom si dali navíc, no uvidíme, jak on na tom bude, jestli bude do toho mít chuť, ale samozřejmě já bych to strašně přivítal, takže pro mě to bude určitě plus. Už se teďka se s ním stihl bavit, když seš tady
týden? No právě, že ještě ne, tak samozřejmě on teď má plno věcí, má teď výzvu, co se týče v lize, takže on teď má určitě jiný starosti a věřím tomu, že až přijde ten čas vlastně toho odchodu, tak se nějak spojíme, samozřejmě určitě taky asi bude chcet vědět, jak to tam třeba vypadá nebo takhle, takže já jenom čekám na telefonu, až mě zavolá a budeme se určitě o tom bavit. Lubo, já děkuju, budu přát, ať se ti daří, ať se co nejdřív dostaneš do základní sestavy, ať vytvoříte s Necidem dobrou dvojku útočnou v Moskvě. Děkuju moc krát, samozřejmě bych si to strašně přál. Díky, ahoj. Ahoj.